Ahoj kamarádi, vítám vás všechny u tohoto nového videa a tentokrát jsem tady s takovýmhle obřím vikingem a řekni mi, jestli to čtu správně, je to Puniman? Jo, máš to správně. Super. A takže vlastně jsem tady dneska s Punimanem. Ahoj, vítám tě tady. Ahoj, děkuji za pozvání. A možná někteří z vás, tak si třeba možná můžete říkat, jakože jak to, že jsi pozval takovýhleho obra, prostě, když ty jsi prostě přírodní, naturální Tarzan, co cvičí vlastně venku třeba na workoutovém hřišti. No a já právě jako bych chci ukázat, že jako jsou i různé cesty, různé přístupy a mně se právě strašně líbí na tobě, jakým ty způsobem jsi upřímnej, jak vlastně ty komunikuješ na svých sociálních sítích a obzvlášť vlastně ve videích na YouTube, kdy jsi otevřený vlastně úplně ve všem, ať už jsou to právě steroidy, nebo rozebíráš tam i různé vztahy, jo, antidepresiva, tyhle ty všechny věci a to si myslím, že je strašně skvělý přístup. Ale já bych chtěl, aby si třeba i pro lidi, co tě ještě vůbec neznají, tak se zkusil třeba nějakým způsobem představit v krátkosti, čemu se vlastně třeba věnuješ a co děláš. Takže moje pravé jméno je Jarda Soukal. Budeme letos 31 let, ale teda na internetu jsem známý pod tou přezdívkou Puny nebo Punyman. Vlastně cvičím už nějakých 16 let a posledních 6 let závodím v trojboji. Ještě jsem zkoušel strongmany, ale na to už prdím, páč na to už nemám. A už se jakoby spíš specializuju konkrétně na mrtvý tah, jo, což je můj nejcvik a baví mě to a jde mi to. Každopádně jsem teda trenér, z větší části hlavně online coach, výjimečně i osobní, záleží jako jak se s tím člověkem sedneme. A pokud vidím, že ten člověk má fakt jako velký drive a chce, tak mu věnuju osobní čas taky, jo, takže takhle. Ještě ve volném čase teda dělám YouTube a hraju hodně hry. Hezky, hezky. No k tomu se všemu pak určitě dostaneme, ale mě teď trošičku zarazilo to, jak jsi vlastně říkal, že z velké části online a když už vlastně vidíš, že fakt velkou snahu, tak i vlastně osobní. A častokrát to ti trenéři mají úplně obráceně. Odsuzují to online, že říkají, že to je vlastně o ničem, že tam nemáš ten kontakt s tím člověkem a že hlavní je jako pro ně ten osobní kontakt. Tak vlastně z jakého důvodu ty to máš takhle obráceně? Já naprosto chápu tyhle všechny argumenty a souhlasím s nimi, jo. Já to mám tak, že vlastně ten online coaching poskytuju převážně lidem, co už mají nějaké zkušenosti. Hlavně závodníkům. Takže jako lidi, kteří mě nemusí mít furt za prdelí, jo, jakoby osobně. Plus já mám vlastně jako tu trenéřinu, jako svoji vedlejší činnost. Takže já mám svoji hlavní práci jinde, svoji hlavní příjmy jinde. Takže mi to jakoby i časově vychází líp, jo. Že při jedné práci můžu dělat další práci. Takže jakoby ani reálně bych neměl kapacitu na to dělat to osobně jako full time. Jo. Ale jak říkám, online coaching je vyloženě pro lidi, co už umějí jako cvičit sami o sobě. Jenom potřebují třeba nějak jako víc někam pomocí plánu, jídla nebo tak. Jo. Určitě, kdyby mě kontaktoval začátečník, tak ty nepřijímám na online. To prostě nejde. Tam se musí řešit osobně ta technika a všechno tohleto, to je jasný. Jo. Takže takhle to mám já. Je super, to je super. A ty sám vlastně ke cvičení, když jsi teď zmínil ty začátečníky, tak když si vzpomeneš na svoje dávné začátky vlastně, co tě k tomu cvičení vůbec přivedlo a co způsobilo to, že si tomu takhle vlastně propadl, že vypadáš dneska tak vlastně, jak vypadáš, prostě úžasně, jak viking. Děkuju. Hele, takhle. Takový prvopočátek toho, kde to vzniklo, to bylo ještě snad na základní škole, kde klasicky jsem byl šikanovaný. Jo? A jako přímo tím stylem, co třeba na z nějakých komedií, že mě fakt borci vzali za nohy a potápěli mi jako hlavu v hajzlu. Jo? Takže to se jako reálně dělo. A to jsem si prostě tak jako by nesl do těch 15 let a měl jsem z toho jako, že ne jako trauma vyloženě, ale prostě neměl jsem moc sebevědomí, asi tohle bylo hlavní. No a v roce 2006 jsem uviděl film Rocky Balboa. To byl ten šestý díl, tuším, kde on už je jako starý, Stallone poměrně. A říkám si, ten dědek prostě vypadá skvěle, jo. Mně je 15 a jsem oproti němu úplná jako nic prostě, jo. Říkám, musím něco začít dělat. No a tak jsem šel za strajdou a ten mi půjčil jeho 7-kilový zrezlý jednoručky. A vlastně od té doby do dneška pravidelně cvičím a neměl jsem delší pauzu jak 14 dní maximálně za těch 16 let. Jo.
Tak to je super, to extrémně cením, to je super takovýhle přístup, že, jako, že tě to nezlomilo, protože spoustu lidí to zlomí, ta šikana, a vlastně celý život jsou prostě tak jako zalezlí a uzavření sami v sobě, a že vlastně už takhle v mladém věku jsi dokázal najít takovouhle skvělou cestu. A když už jsi vlastně začal tak nějak cvičit, začal si nabírat nějak trošičku to sebevědomí, tak kdy přišlo vlastně, kdy jsi objevil ten trojboj, kdy jsi třeba řekl, jo, chci fakt zvedat těžký váhy. Protože já jsem si třeba ze začátku řekl, že chci hlavně vypadat hezky. Jo? Můj vzor byl jako, já nevím, Jeff Sate, David Leitch, tady ty jako Beach Boy kluci, Jeff, ten Zeez, že jo, a takhle. Jsem si říkal, prostě chci vypadat jako oni a cítil jsem hlavně pro ten vzhled. A kdy vlastně u tebe se to dostalo, že jsi chtěl zvedat ty těžké váhy? Já jsem začínal s podobnou motivací jako ty, jo. Spíš ale jako, že Arnold a Stallone a tak dále. Ale prostě kvůli nějaký estetice, nějaký svalový objem, protože já měl 50 kilo, když jsem začínal. A k tomu trojboji to přešlo až po 10 letech nějakého naturálního cvičení, kde jsem vlastně zjistil, že při 80 kilech jsem čistě zatáhl 260 na mrtvolu. Tak si říkám, hele, možná bych jako mohl zkusit nějak ty své výkony třeba zkusit prodat na nějakých závodech. Jo? Takže v ten moment, když jsem si já myslel, plus mi moje okolí potvrdilo teda ano, máš nějaký výkony trošku lepší, neříkám úplně jako výjimečný, ale trošku lepší prostě, zkus závodit, říkám OK, jdu do toho. A tam to začalo, takže vlastně po 10 letech cvičení. No, až. A ještě jednou, jestli by si prosím tě zopakoval, jak říkal jsi, po 10 letech naturálního cvičení jsi při jaký váze zvedl jakou váhu na mrtvej, tak? Měl jsem 80 kg nebo 82 nejvíc, jo, a bylo to 260 klasicky, bez pásku na mrtvolu. 260. No, 150 bench a 230 dřep, nic takového. Bez pásku. A měl jsi 80 kilo. To je neuvěřitelný. Ale dneska tahají Maďasové ještě víc. Ale to je prostě jako, to je hodně dobrý výkon. A ještě jsi zúraznil to vlastně naturální. Jo? Že vlastně jsi nebral žádný látky. Měl jsi jako přirozeně ti to takhle šlo hezky nahoru, nebo si fakt musel mít nějaký jako strukturovaný program od nějakého trenéra, nebo... Aha, já jsem nikdy neměl trenéra. Aha. Jo, což uznávám teď, že byla tenkrát chyba, aha, ať jsem se nejednou jako zrakvil jako při tom cvičení, ale ta mrtvola třeba tam šla prostě tak nějak jako, že sama od sebe. Jo. Neměl jsem vyloženě sestavený plán na to, nebyla tam žádná periodizace, žádný deload, nic prostě, jo. Takže to prostě takhle jako nějak vzniklo. To je hustý, to je hustý. A jako nebyla tam žádná periodizace, prostě si cvičil, kdy se ti chtělo, jak se ti chtělo váš? Jo, ale vím, že jsem dodržoval takový pravidlo, že jsem jako ty mrtvoly netahal snad víckrát, tak jednou za 5-7 dní, jo. Mm-hmm. To jsem zkoušel taky hnát tu mrtvolu do extrému a to šlo rychle dolů, ta výkonnost, jo. Mm. Jo, to určitě, no. Jako já zrovna jsem se o tom bavil s jedním hostem v předchozím podcastu, že vlastně ti siloví jako sportovci, tak kolikrát, jo, že častokrát vidí člověk v posilovně, mladý kluky, co zkouší ty maximálky prostě každý trénink, a vlastně ti vrcholoví sportovci, tak tu maximálku zkoušejí jednou za rok, až třeba na těch závodech. Jo, že to tělo opravdu potřebuje to nějak vypíkovat a vlastně dostat to někam až třeba na tu závodní, až na ty závody prostě. No, s tím souhlasím. Ale musím třeba se přiznat, že to absolutně jako nedodržuju. Protože jako nejsem žádný egoista, ale v té posilovně jo, kolikrát prostě. Mm-hmm. A to ego je kolikrát silnější než jakýkoliv předzávodní program prostě aktuálně, jo, že prostě ano, sice bych třeba měl jakoby fakt to maximální maxko testovat až na těch závodech, ale radši ještě pro svou jakože psychiku bych si to třeba rád vedl ještě 14 dní předtím, jo, jakože pro na ujištěnou, takhle. Jo, že vlastně už víš tak nějak, jak se ti ta maximálka jakoby trošku pohybuje. Že víš, že tam je třeba ještě nějaká rezerva trošičku, že by si mohl, že nejedeš asi úplně jako na doraz, aby si na těch závodech nebyl zničený, ale pro tu psychiku vlastně si to aspoň vyzkoušíš v tréninku. Jo, přesně, to je ten důvod, proč to dělám, protože jedný z prvních závodů jsem prostě jako poslouchal rady zkušenějších. A pak jsem šel vždycky s takovou trémou na ty prkna, jo. Na to stage prostě, pak jsem si říkal, zvednu to nebo ne, mám to nebo nemám, nevím prostě, jo. A od té doby, tady to je jaká prostě mé obrana, jo. Jestli to, co chci na závodech, zvednu ještě předtím, jo.
A je to tak, ono se, já jsem teda na trojbojařských závodech nikdy nebyl, ale ono se říká, že vlastně na těch závodech to je vždycky o trošku těžší než v těch posilovnách. Je to tak? Je to spíš trémou, nebo je to, čím to je, jako čím to? To je člověk od člověku. Já zase třeba slyším opačný názory hlavně. Jo? Že na těch závodech jako lidi zvednou mnohem víc, ať už kvůli tomu adrenalinu, nebo fanoušku samozřejmě lidi a tak dále. Jo? Kvůli těm okolnostem prostě kolem toho závodu. Já to mám ale možná, jak říkáš ty, no. Mně se prostě líp tahá jako v tichu, v klidu, posledně, než prostě na závodech. Takže to i tak sedí, páč jsem si třeba největší váhu zvedl v posilovně, a ne na závodech. Jo, hezky, hezky. No, tak to je super. No a když jsi vlastně říkal o těch výkonech předtím váhových, že to bylo po 10 letech, to bylo vlastně naturálně, tak rovnou vlastně tohleto téma nakousnu, co se týče těch anabolických steroidů. Co tě vlastně vedlo k tomu říct si, že hele, chtěl bych to posunout ještě na další level? No, jeden z těch faktorů bylo právě to závodění. Mm-hmm. Já jsem si říkal, možná to byla chyba, měl jsem nejdřív si třeba odzávodit něco čistě, uznávám teď zpětně, ale byl jsem fakt jako hladovej a mladej v tu dobu a říkal jsem si, hele, když mám tyhle výkony čistě, tak prostě začnu něco jakože přesypávat a můžu pak na těch závodech klidně jako brát nějaký přední příčky. Mm-hmm. A to byl ten důvod. Nechtěl jsem být jako na těch závodech třeba do počtu, nebo si to třeba jenom zkoušet jeden rok nebo tak. Prostě chtěl jsem tam vlítnout a už jako dominovat. Jo? Aha. Že jako o tom to bylo. No. Mm-hmm. A občas se zase prostě nějaký ty první místo zadařili. No. Mm-hmm. A to bylo tak nějak zhruba v kolika letech, nebo po kolika letech takhle cvičení? No, v 15 začal, 25 mi bylo, takže no, ve 25 jsem to poprvé tam nasypal. Mm-hmm. A jako, jak ses tak na tom cítil? Jako zpětně, ty jsi teď říkal vlastně, že bys možná odzávodil nejdřív něco jako naturálně, než by si vlastně do toho šel, a takže by si třeba ještě chvilku nějakou počkal, než bys do toho šel, kdybys to mohl třeba takhle zpětně pohodnotit? Zpětně bych udělal tu jedinou změnu, nebo ne jedinou, ale tu hlavní asi, že bych počkal třeba ten rok, a ten rok fakt bych třeba závodil jako vyloženě čistě. Mm-hmm. Hlavně pro ty zkušenosti, než pro to umístění, ale říkám to ego, že jo. Mm-hmm. Jako tady prostě hraje nějakou roli, nebudeme říkat, že ne. A co bych udělal ještě jinak, tak samozřejmě v tu dobu už jsem měl nějaký věci nastudovaný, nebylo to tak, že bych se pouštěl do něčeho, co vůbec jako neznám, to bych ani jako nedovolil, myslím, to fakt respekt. A dneska zase vím mnohem víc, takže prostě byly by nějaký jako detaily, co bych třeba udělal jinak, no. No a vlastně pro lidi, protože častokrát se zase, ty to možná máš jinak, já třeba z té laické veřejnosti zase jako slýchám od lidí, co třeba vůbec necvičej, takový názor je, že když člověk začne nějaký takovýhle látky brát, tak vlastně najednou samo od sebe to začne všechno jít hezky, ale ono je to právě naopak. Ono to tomu tělu umožní jenom víc trénovat, víc vlastně jíst, víc je prostě tvrdší režim. Jo? A právě bych chtěl, jestli bys mi toto vyvrátil nebo potvrdil, jak to vlastně je pro lidi, co to vůbec jako tomu nerozumí. Tohle ti strašně rád potvrdím. A máš pravdu, slýchám to taky často, že prostě si něco zobneš, ty vole, a rosteš na gauči doma. Což je nesmysl, absolutní. To si možná lidi jako omluvují nějaký svoje vlastně nedostatky v životě, jo, ale reálně to funguje, jak říkáš. Ty díky tomu máš možnost makat mnohem víc a abys využil to, co z sebe dáváš a ten risk toho zdraví, abys to fakt jako využil do maxima, tak musíš makat mnohem víc, častějiš, víc tvrdě, víc do selhání, k tomu víc jíst a dávat si pozor na spoustu věcí, takže on panuje takový dogma, že prostě sypači to mají ve všem jako jednodušší. Není to pravda. Není to pravda. Být čistý naturální sportovec si myslím, že je ta jednodušší cesta. Jo? Nebudeš mít samozřejmě takový svalový objem a sílu, jako asi paní lidi, ale je mnohem jednodušší ten život obecně. Jo? Přesně, přesně, jak říkáš, jako s tím naprosto souhlasím a přesně kvůli tomu naopak, já třeba mám mnohem větší respekt právě jakoby k lidem, co využívají nějaký takovýhle látky, protože přesně jak říkáš, ten naturální sportovec řeší v podstatě jenom jako trénink, stravu, nějakou regeneraci ve formě spánku, jako v podstatě to je ve zkratce všechno, zatímco ten
ten sportovec na těch látkách, většinou by to měl být i jako vrcholový sportovec právě, tak kromě toho musí řešit už hromadu dalších věcí, hromadu hormonů, hromadu věcí prostě, jak to tělo bude reagovat po určitých jako cyklech a tak podobně, a to už vůbec není sranda, jo, takže to o to větší respekt podle mě takový jakoby sportovec u mě má a mrzí mě, že třeba jako ta laická veřejnost tohleto asi podle mě vnímá jako špatně, možná kvůli tomu, že ty dopingové látky se využívají třeba i ve sportech, kde to není jakoby obvyklý, jo, jako já nevím, třeba na kole, jo, jízda nebo plavání, tyhle ty jakoby sporty, kde většina je tam jako naturální a pak nějaký ten jeden, dva jakoby z té špičce objeví se, že jako zjistí se, že používali nějaký zakázaný látky a v tu chvíli je to podle mě takový docela jako podvod, jo, pro ty všechny naturální sportovce. Ale když se jedná o sport, jako je prostě strongman, nebo trojboj, nebo kulturistika, kde je ta organizace ještě jakoby není braná jako naturální, není testovaná, je, tam se v podstatě očekává od tebe, že tyhle ty výkony na těch látkách budeš vlastně podávat a vlastně To mi nepřijde jako podvádění, jo? To mi přijde jako, že to je součástí vlastně toho sportu. Vidíš to taky tak? Jasně, no, to už pak je o těch morálních hodnotách každého jednoho z nás, ale jak říkáš, pokud jdeš na závody, které jsou testovaný, je doping zakázaný prostě striktně a dopuješ tam, tak seš prostě podvodník a měl bys jako mít následky v podobě nějakého distancu, pokuty a tak dále, jo. Ale jak říkáš, většina třeba trojbojařských federací není testovaná. Takže prostě tam, když půjdeš čistý a pak budeš plakat, že všichni jsou nasypaní a ty jsi kvůli tomu prohrál, tak to není tak, že oni podvádějí, ale že ty jsi prostě nevyužil všechno, co jsi mohl. Takhle, jo. Ale pak je třeba IPF-ko, jo, Trojbojařská federace, tam je to testovaný, namátkově, ale testovaný a tam jasně, tam pokud jdeš nasypaný, jsi prostě podvodník, jo. Z toho vlad nejede. Ale ještě bych se vrátil k tomu, jak jsi říkal, k tomu, že naturál to má jednodušší než sypač a tedy. Oni jsou dva druhy sypačů, jo. Ty zodpovědný, který skutečně řeší všechno kolem, doktory a tohleto, a ty to mají složitější, ano. A pak jsou prostě dementi, který prostě emoce se zobnou, vědí o tom úplný hovno a nějak jakože žijou, jo. Ano, ti to má jednodušší, pač během 6 týdnů prostě otečou o 15 kg vody, přeháním, jo, třeba. Prostě najednou prostě nabobtnaj a pak se to může jako jeden tak zdát. Že si něco prostě dali za pár týdnů, prostě vypadají jako větší, jo. Přičemž je to fakt jenom jako ve vodě a ty lidi, co tomu nerozumějí a pak vysadějí, tak končí velice špatně a ještě menší, než byli předtím a v depresích. A ze zkušenosti od lidí vím, že často už se jim třeba nevrátí ani vlastní produkce desťáku a končí, jo. Takže takhle, pro upřesnění. To je právě přesně to, no, co si tady ty někteří jako lidi z laické veřejnosti neuvědomujou. A třeba když já jsem se o tomhletom tématu bavil s tátou, který mu vlastně už je ve věku, kdy ten testosteron prostě klesá přírodní, a vlastně jsme se bavili o tom, že v Americe to je třeba legální, že tam ti doktor může předepsat vlastně užívání toho testosteronu, aby vlastně ta testosteron, ta terapie, ty nevím, jak se to jmenuje, Jo, a vlastně, že se ti hodí vlastně do normálu a vlastně tam ten člověk se cítí i ve vyšším věku, jako kdyby byl jako zase mladý a měl zase ty vysoké hladiny. A že vlastně, já jsem nad tím tak jakoby přemýšlel, když by si to, za prvý, tady u nás to není legální, takže to člověk musí sehnat jakoby od někoho přes různě, prostě nemůže si to sehnat jako v lékárně nebo od doktora. A vlastně je pravdou, že když by to ten člověk začal užívat ten testosteron, tak vlastně teď jsi to vlastně nakous, tak se už ten testosteron sám od sebe nebude moc vyrábět ve většině případech. To tělo si na to jako kdyby zvykne. Ve většině případech to nevíme, protože prostě studie se jako na to nedělají. Mm-hmm. Ale může se stát prostě, ano, může se stát, že i fakt jako po jedný kůře toho testáku nebo tak, se tomu člověku už nemusí buď vrátit jeho původní produkce, nebo třeba bude značně omezená. A nebo jedna věc, u nás v Čechách existuje klinika, jmenuje se to Doktor Testosteron a tam myslím, jako, že tohle to řeší, že prostě jako legálně za ním půjdeš a pokud on prokáže skrz nějaký testy, že fakt jako testák už neprodukuješ, prostě budeš na té terapii v Čechách. A to je jako jediná se klinika, co znám v Čechách opravdu a nevím, jako neznám nikoho, kdo by měl nějaké zkušenosti s nima, ale jakože
doufám, že časem se to prostě, že nebudeme furt zaopit sama v tomhle směru, protože, jak říkáš, třeba v Americe je to naprosto běžná věc. Jo. Tam tady ty kliniky prostě, tam to není jenom o tom testosteronu, tam ty kliniky dají třeba i růsťák nebo prostě další věci a říkají tomu prostě jako, že omazovací klinik a tak dále. Takže ono jako v té Americe de facto kouzlit s tady těma všema věcma u doktora. V Čechách vůbec, no, tady. Hlavně o steroidech se prostě jako nevyučuje někdy na medicíně, jo. Ti doktoři prostě jako nevědí ani, o co pořádně jde. Takže kolikrát jsem byl u nějakého doktora, a já jsem třeba pomoct s něčím a řekl jsem mu, co všechno jako dělám a tak dále, tak často jako tě odsoudí hned a jenom ti řeknou, aha, steroidy rovná se špatný, brzo umřete, nazdar, jo. Mm-hmm. Takže jako přístup tady není moc dobrý obecně v tomhle směru. Uhum. Já to naprosto můžu potvrdit, i přesto, že vůbec nic neberu, tak když jsem byl vlastně na sportovní lékařský prohlídce a bylo mi vlastně měřený úplně všechno, měl jsem mírně navýšený jakoby tlak, což je jakoby přirozený, myslím si, že jako sportovec i vlastně jako mám to geneticky prostě jakoby od rodičů trošičku predispozici na trošičku vyšší tlak a zeptal se mě vlastně co a jak dělám, jsem řekl, že cvičím, že OK a vlastně ptal se mě, jestli beru nějaký jako zakázaný látky, tak jsem řekl, že ne a že vlastně jenom normální doplňky stravy ve formě třeba proteinu nebo kreatin monohydrát a on vlastně se úplně zděsil, že kreatin, že to je jako velký špatný, že to bych určitě brát jako neměl, jo, a vlastně je to, přijde mi to, že je to takový jako za opicama, jak říkáš. Souhlasím, já jsem dokonce slyšel od kamaráda jeho příběh, kde mu vlastně doktorka řekla, taky on říkal, že cvičí tohle to všechno, že prostě používá protein, jako jo, prostě protein, syrovátky, protein v prášku, paní doktorka, mohly být tak 65, mu řekla, že ho to zabije, že ty věci ti zničí játra, zničí mu to ledviny a já si říkám, ty kráso, teď prostě to je jenom syrovátková bílkovina. A ty doktory to stejně prostě plásnou takovouhle hovadinu. Takže vím přesně, o čem mluvíš. Když jsem byl u doktora a začínal jsem sypat, tak jsem mu to právě říkal, obvoďákovi, a ten mi začal převyprávět spoustu různých jakoby tragi příběhů z jakých jeho jako mladších let, kde prostě jak jeho kolegové to užívali a buď jsou všichni mrtví, všichni na mozaiku, všichni jsou mentálně postižení, jo, prostě masakry. Tady prostě v Čechách je těžký dohodat jako fakt profi pomoc pro sportovce jako jakýhokoliv, i naturálního, jo. To asi, to určitě, no. A ty jsi vlastně zmínil jako zajímavou věc s tím, že ten doktor vlastně tě vyděsí, že bereš něco, tak hned prostě jakoby umřeš, nebo budeš mít určitě kratší život. A já tímhletím se třeba snažím hodně zabývat, hodně právě řeším jako ten longevity, jakoby snažím se jako ten přírodní životní styl jako hodně o dlouhověkosti, o zdraví, aby to tělo fungovalo jako co nejdýl, co nejlíp a abych si vlastně abych i to stáří, co většina lidí říká, no já už bych nejradši umřel třeba dřív, abych nemusel ve stáří být takový ten hnusný starý. Já právě naopak, chci právě i v tom stáří být furt takový ten vitální, sportovní jako důchodce, který si bez zvládnout zacvičit na workoutu nebo aspoň zaběhat nebo něco. A vlastně mě trošičku tak zaujalo to, jak jsi vlastně říkal, že třeba v té Americe tam k tomu přistupují úplně jinak, tam to třeba využívají právě pro to zlepšení toho stáří nebo toho vyššího věku, tak jsem si tě právě chtěl zeptat, jestli kde je vlastně jakoby ta hranice, kdy už braní nějakých tady těch látek hraničí s tím, že už mi to může jakoby ničit ty orgány, ničit vlastně to tělo a kdy je to vlastně tak nějak jakoby dobrý? Je to těma látkama? Je to tím, že to je třeba využití jenom toho testosteronu a toho růstového hormonu nebo je to v dávkování? Je to v čem, kde je ta hranice, kdy už je to fakt nebezpečný a už ti to spíš zkracuje život a kdy ti to spíš naopak může třeba i pomoct? No v první řadě ta hranice u každého úplně jinde. Jo. Někdo může sypat bomby a může mu to prostě projít. A může se dožít třeba 80 jako let. Jo. Někdo si párkrát zkusí nějaký kůry a už má nějaké doživotní následky. Ale kdybych to zobecnil, tak nějaký to TRTčko, což je ta léčba testosteronem vlastně, tak ta prostě je udržovaná doktorem v takové hranici, že prostě nepřekračuje to třeba nějaké referenční hodnoty na krvi toho testáku, že bys jako měl mít. Jo. Prostě máš nějakou maximální hodnotu na papíře a pomocí toho testáku ti třeba udržují kolem té horní hranice jakože stabilně. Mm-hmm.
non-stop, ať je 30, 40, 50, 70, jo? Máš non-stop stabilní hladinu testáku. A už jenom ta věta stabilní hladina je prostě jako zdravá věc, prostě, jo. Nemáš takový ty výkyvy a samozřejmě s výkyvem testáku se pak dělají výkyvy estrogenu a dalších prostě hormonů, to je kaskáda pak, jo. Takže určitě je tady hranice u každého jinak, ale obecně, pokud někdo má od doktora nastavenou tu stabilní dávku testáku, stabilní hladinu, tak si myslím, že mu to v konečném důsledku třeba může hlavně zlepšit kvalitu života v pozdějším věku, v první řadě, protože na druhou stranu, jako k čemu tě tady být do stovky, ale být poslední 40 let třeba poruchaný nějak. No, jo? Takže to je jeden faktor a vlastně v pozdějším věku, jak chlapům ubývá ten testák a pak třeba přebývá už estrogen, tak s ním se pak pojí další jako zdravotní problémy, ať už to je právě ta prostata, nějaký řídnutí kostí a tak dále, prostě mizej ti svaly, síla, chuť do života, cokoliv, jo. Spojený se s těákem, ten testák u chlapů samozřejmě dělá strašně moc věcí, jo. Takže prostě já si myslím, že možná to bude kontroverzní názor, tak co řeknu, ale myslím si, že každý chlap by měl v nějakém věku uvažovat o takovéhle terapii, pokud jako chce mít kvalitní život až prostě do smrti, jo. To si myslím já. Ale vlastně tady se furt bavíme jenom o terapii testosteronem a ne vlastně nějakých dalších látek, jako to jsem viděl, že třeba máš různý videa o látkách, jako je třeba nandrolon nebo trenbolon a tak podobně. To už jsou vlastně jako další látky, které do toho nezapadají. Takhle. Ten nandrolon dekadurabolin, to třeba v Americe taky funguje, taky ti to můžu napsat. Nějaký minimální dávce, v té terapeutické dávce právě pro nějakou, jakože ne, jako léčbu kloubů vyloženě, ale třeba jako úlevu od bolesti kloubů. To je spousta lidí třeba jako nějaký osteoporóze, artritidy nebo tak, nemůže sportovat a jinak jsou třeba OK. Tak prostě dostanou nějakou třeba dávku té deky a tak dále. Takže lze tohle se taky upravit tímhle stylem. Ale třeba trenbolon, to není ani pro lidi, to není pro lidi, to je pro hovězí, pro dobytek. Tady jako si myslím, že neexistuje žádná hranice, jo. To je prostě sajrajt, který se musí užívat jako minimálně, když už nějaký profík to bere. A profíci většinou vědí, proč a jak a kdy to brát. Jo. Bohužel, jak jsem říkal ve videu, tak dneska to bere kde kdo prostě. Nikdo z toho nemá už respekt a měli byste kurva mít respekt z takovýchhle věcí. Jo. Takže si myslím, že takhle. Když ty látky zneužíváš, zkracuješ si život. Většina lidí prostě, jo. To bys musel být fakt jako genetický zázrak, aby ti to všechno prošlo. Ale jak říkám, jde ten testák a nějaký věci jako deka nastavit prostě tak, abys žil v klidu dlouho a kvalitně. Jo. To je super. To je, myslím, že dobře řečený. A teď bych od toho trošičku klidně ustoupil, protože jsme vlastně na začátku trošku nakousli ten trénink, ale pak jsme rovnou přešli tady třeba k těm podpůrným látkám, ale vlastně ty už si o tom tréninku svým říkal, že ti to šlo už hezky sama od sebe nahoru, aniž bys to musel nějak jakoby řešit s trenérem nebo periodizovat, tak vlastně ten trénink na to tělo, to tělo na ten trénink reagovalo vlastně dobře. Máš vlastně za tu dobu, co se vlastně posunul a právě už i třeba bereš nějaký látky, jaký vlastně vidíš pokrok v tom tréninku? Teď už to máš nějak poskládaný, aby to dávalo smysl, nebo si to vlastně furt v podstatě jedeš tak nějak, jak tě to baví? Já furt jedu, jak mě to baví. Hezky. Já jsem za svůj život zkoušel dva tréninky, jeden byl Gorté, což je vynikající věc, pak ber rutín, ale jinak jedu prostě instinktivně, podle pocitu, kdy se mi chce, co se mi chce. Nikdy jsem nejel podle procent, ani podle RPE. Nic, jo. A prostě jako funguje mi to tak, baví mě to tak, protože já nevím, no. Jako samozřejmě úplně naprosto chápu benefity nějakého plánu a tak dále. Proti tomu nemám nic, jo. Akorát, že já osobně bych asi nechtěl být jako v úvozovkách svázaný tím, že třeba přijdu do posilovny, budu tam mít napsaný, já nevím, 80%, 3x3 tohle, ale vím, že se třeba budu cítit špatně ten den. A že to prostě nedám podle toho plánu. Jo? A nebo naopak, budu se cítit fakt skvěle a budu muset mít ten den třeba ubráno zrovna. Jo? Co se týče jak intenzity. A to nechci. Já prostě chci jít podle pocitu. Cítím se hůř, pojedu třeba tohle pumpy nebo tak. Cítím se silnej, zkusím nějaký větší váhy a tak dále. Jo? Takže takhle to mám já. To je, a jako, čím bys řekl, že ti to
tělo reaguje takhle jako dobře na tenhle tvůj jako free, volný přístup podle toho, co mě baví, jakoby myslíš si, že proto máš třeba nějakou dobrou genetiku, nebo je to něco, co by takhle fungovalo úplně každému, jenom většina lidí prostě není vytrvalá a nezůstane u toho, co je baví, nevěří vlastně sami nějakému svýmu instinktu a spíš vlastně utečou k tomu, aby jim někdo dal ten plán, aby cvičili podle někoho a nedokážou si to sami třeba tak vlastně určit tak jako ty. Já si myslím, že takhle. Plány jsou super, ale je to malinko přeceňovaný v jednom smyslu, že prostě v uvozovkách jakýkoliv plán nebo jakýkoliv cvičení ti bude fungovat, pokud tam pak fakt budeš ten den dřít, dáš tělu živiny a půjdeš spát. Jo, když prostě splníš ty základní tři aspekty, tak bude fungovat to, co prostě v té posilovně děláš. Jo? Jasně, ale pokud jsi vrcholový týpek v trojboji a už se pohybuješ kolem strašných vah, tak potřebuješ mít ideálně jako chytře postavený plán, ale obecně pro běžnou cvičící populaci, tak si myslím, že těm prostě by taky fungovalo to, jako cvičit si v úzovkách, jak chtějí, pokud tam je nějaký jako základ. Víš, třeba střídat třeba vršek, spodek, lehkej, těžký, aspoň tak nějak, jo. Ale pokud prostě budeš dřít bomby, budeš tomu jíst a spát, tak prostě bude to mít nějaký efekt, jo. Yes, to s tebou naprosto souhlasím. V podstatě říkám úplně to stejný těm lidem. A i když jsou to třeba nějaký jakoby klienti, tak i vždycky na začátku těm klientům vysvětluju, jakože, protože on má každý představu o tom, že ti pošle jako váhu a výšku a najednou ty jako zázrakem podle nějakého vzorečku nebo aplikace najednou přesně víš, co ten člověk má jíst a přesně víš, co ten člověk má cvičit. Jo? A ono to vždycky jako těm lidem popisuju, takže to je sice hezký, že si vlastně můžeme vypočítat jakoby něco z tréninku nebo vypočítat kalorický příjem, ale stejně ve výsledku musíme potom pozorovat to tělo a pozorovat to, jak ten člověk sám reaguje na cokoliv, jo. Takže vlastně v tom s tebou naprosto souhlasím a vždycky je to potřebný jakoby takhle si hlídat jako potom to tělo, jak to vlastně zvládá. Protože každý jsme individuální, někdo může zvládat větší intenzity, častěji, někdo třeba menší naopak a nedá se to prostě generalizovat, že jako tenhle ten plán vám bude fungovat všem, že jo? Jo, přesně tak, no. Mně přijde, že prostě slovo individuální definuje slovo fitness. Tady fakt vemeš 100 lidí a skoro na každého bude fungovat něco jiného, líp, míň a tak dále. Jo, jo, jo. Je to bomba. Já snad, mě třeba teď mi nedávno jako z ničeho nic přilítlo strašně moc jako zpráv do Instagramu, prostě ze dne na den nějakých třeba 60-70 lidí mi napsal otázky, jakoby jak formu na léto a takhle. A já bych snad do každý té odpovědi vždycky napsal, ale je to individuální prostě, jo, protože to je vždycky furt dokola to stejný, jaký mám mít trénink, jakou mám mít stravu, co mám dělat, abych měl břišáky a furt dokola je to prostě jakoby individuální, no. Lidi si myslí, že existuje nějaký jeden perfektní plán, jeden perfektní jídelníček, nebo já víš, jak to myslím, jo? Jo, jo, jo. Čímž prostě, ano, existuje nějaký jeden konkrétní plán perfektní, ale pro tebe individuálně. Prostě trvá, jo? Když ten člověk jako zjistí tohle všechno. A i ten jeden konkrétní plán, než si jakoby ho člověk jako najde, tak on se bude prostě měnit. Za rok na ten stejný plán nebudu reagovat tak dobře jako na trošičku jiný plán, jo. A zároveň mě třeba taky nebude tak bavit, jo. Takže za rok to budu potřebovat mít trošičku v něčem zase jiný, aby mě to dávalo, že jo. Přesně tak. To se každou chvíli prostě mění, takže neexistuje žádný jako... Neexistuje tady nic univerzálního, řekl bych, no. Přesně. Jako je třeba ten Korte, je takový obecně použitelný pro spoustu lidí. A více či méně bude fungovat prostě, jo. Jo. Ale jak říkáš, někdo se z toho zlepší na totálu o 15 kilo, někdo o 40. Jo. A vlastně jedna z mála věcí, podobně jako ten Korte, kterou jsem vypozoroval, že je fakt jako univerzální, a to je věc, co se týče stravy, a tam jsem vypozoroval, že vlastně máš prostě příklady veganů, který mají skvělý výsledky. Máš příklady lidi, co jedou carnivore diet, jedí jenom maso a mají skvělý výsledky. Stejně tak máš jako další hromadu jako diet a různých eliminačních jako diet a stravovacích postupů, který těm lidem zrovna fungují. A nikdo vlastně pořádně neví proč, ale to jediné, co mají třeba tady všechny tyhle ty výživové postupy společný, je to, že vyřazují průmyslově zpracované věci. Jo? To každý z těch jakoby výživových postupů má vyřazený
všechny jako průmyslově zpracované tady ty jako sračky, ty balasty, to prostě co je v obalech, v etiketách a zaměřují se na kvalitní, opravdu dobrou jako stravu. A to si myslím, že je jakoby základ napříč jako všema výživovými postupama, že jasně, já mám třeba celiaky, já prostě nemůžu trávit věci s lepkem, takže prostě musím si... Taky! Nemám přímo celiaky, ale tu intoleranci. No. A lepek, tak se dělou hrozný věci prostě. Právě, takže prostě musím mít všechno bezlepkový, když už si to chci dát, někdo to má zase na laktózu, někomu prostě nechutná maso. Jo, jakoby je to různý, je to strašně individuální, ale obecně jsem vypozoroval, že opravdu, když to je kvalitní celiství, jako pestrý jídlo, který jako najdu jako v přírodě, jo, může to být maso, zelenina, ovoce, luštěniny, může to být rejže, brambory, víš co, tyhle klasické věci. Cože? Oříšky, semínka. No, jasně. A u těch oříšků a semínek tam třeba doporučuji nepřehánět to jakoby s tím dávkováním, protože častokrát oni mají hodně těch omega-6 mastných kyselin a takový třeba ty hodně, hodně radikální vegani, tak mají spoustu těch jako semínkových tyčinek a oříškových tyčinek a ládou se tím ve velkém množství. Pak to je na nich třeba jakoby vidět, že mají taky jakoby hodně třeba problémy, jak mají hodně omega-6 a málo omega-3. Takže tam třeba jakoby doporučuji dávat si pozor na to, nedávat si toho hodně. Ale přesně, tyhle ty celiství věci, co najdu reálně v přírodě, tak jsou za mě vždycky lepší, než když je to prostě něco v pozlátku s čárovým kódem a je do toho hromada emulgátorů, sladidel, stabilizátorů. S tím si to tělo prostě podle mě nedokáže poradit tak dobře, jako s tou celistvou stravou. Ale nemůžu než souhlasit, samozřejmě. Akorát, že já jsem třeba ostuda. Chtěl bych takhle jíst, ale nejím. Prostě mám, občas si dám nějaký ten balast. Ano, stydím se za to. Ale jo, přesně jak říkáš, když člověk chce být fakt zdravý a jako řešit vyloženě své zdraví do extrému a nějaký svoje výkony sportovní a tak dále, tak ano, vyřazení průmyslově zpracovaných potravin, to je jako asi první krok. Jo. Určitě. No a pak si vyřešit, jaký má intolerance případný, nebo jaký potraviny mu sedějí, nesedějí, podle trávení a tak dále. Protože můžeš třeba žrát všechno jakože zdraví a přírodně a tak dále. I tak ti to nemusí sedět. Jo. To tělo proti tomu může bojovat. Spousta lidí má alergii na vajíčka. Ty jsou super, jo. Mm-hmm. Spousta lidí prostě to nedá. Nebo ne ani třeba že alergie a prostě jim to nesedne. Dají si pár vajíček a mají problémy. Jo? Takže je potřeba pozorovat své tělo a případně v nějak, jako pomocí nějaký eliminační diety třeba jako vypozorovat, co je špatně. Takhle jsem tenkrát vypozoroval já ten lepek, jo. Mm-hmm. Jo, byl jsem osypaný akné, nafouklej pupek, zácpy prostě, blbě mi bylo a tak dále, říkám, co je. První mi napadla prostě pšenice, lepek a tohle všechno. Během měsíce jsem to vysadil, tak všechno to odeznělo, pak to jako bylo jasný už, jo. To je naprosto s sebou souhlasím, protože já jsem byl, mně se to začalo objevovat na střední škole, a vlastně já jsem extrémně byl nadýmanej, já jsem byl fakt nafouklej, strašně jsem jako prděl. A úplně jsem si říkal, jako čím to je, ale asi jim hodně bílkovin. Jo? Začal jsem tu dobu jakoby fitness hodně jet, takže jsem si myslel, že je to z proteinu a z hodně bílkovin. Takže jsem to sebe fakt ládoval jako hodně bílkovin. Takže jsem začal ubírat trošku bílkoviny. A furt nic, jo? Furt jsem prostě byl strašně nafouklej. A takže prostě vůbec jsem nevěděl. Zkoušel jsem různý věci jako eliminovat, vyřazovat, až nakonec jsem prostě musel jít na alergologii, kde mi prostě nabrali krev a tam se to z toho prostě v tom obrazu ukázalo. Je různý intolerance a objevila se tam právě ta celiakie. Ale ono to nestačí u té celiakie, to člověk by měl jít ještě na jako potvrzení toho, jestli opravdu tam jakoby ten gen je. Takže jsem šel ještě na endoskopii, kde mi natáhli hadičku skrz nos až do tenkýho střeva. Tam to vlastně, to bylo velice příjemný zážitek a tam to vlastně zjistili úplně na 100%. Lidem jako teď předem, jestli to někdo má podobný případ, tak doporučuji, když vám to zjistí z té krve, tak už nemusíte chodit na tu endoskopii, ušetřete se toho trápení a rovnou ten lepek zkuste vyřadit, jo. Takže ono to bohatě bude stačit, když uvidíte, že se budete cítit líp, tak to máte potvrzený, jo. Ale zároveň to prostě vás nikdo nechápejte, tak jakože tady hejtíme lépek obecně. No to ne. Jo, to pokud nikomu z vás nedělá problém, tak jako nemusíš vysazovat lépek, jo, logicky. To jsou tady ty lidi, co hejtějí lépek v uvozovkách bezdůvodně. Jo, jo. Nic jim prostě nedělá špatný, ale řeknou si, fuj lépek, to nechci, víš co. No, to je taky špatný určitě. Jinak k tomu lépku, já jsem se nastudoval jednu věc a to se týká kukuřice. Mm-hmm. Kukuřice
tou se často jakoby nahrazují tady ty výrobky a dělají se z nich ty bezlepkový, že jo? Čistoviny a tak dále. No ono se zjistilo, že kukuřice těm lepkařům vadí jako dost podobně. Aha. Jo, takže já jsem vyřadil kukuřici kompletně taky. Všechno zní. Musím říct, že mi je opravdu jako líp, jo. Hezky. Totiž je podobná bílkovina v té kukuřici, jako je právě ten lepek. Mm-hmm. A samozřejmě ne, že 100% všem člověku měla problémy taky kukuřice, ale spousta lidí třeba vyřadila lepek a hodně se to uklidnilo, ale jakoby ne, jakoby na 100%. Musím furt dělat něco té kukuřice. Pak vyřadili tu kukuřici a už pak byl teprve 100% clean, jo. Dokonce už jsem na to četl i studii jednu s tou kukuřicí, že se to jako řeší teďko. Tak to je velice, velice zajímavý poznatek, za to ti jako děkuju, určitě si na to dám pozor. A já si myslím, že třeba u mě se to jako opravdu hezky sklidnilo, protože já jsem rovnou přešel na tu hodně celistvou stravu, jo. Ale přijde mi, že jako spoustu lidí na to třeba hned tak nepřejde, že by, já jsem hlavně kvůli tomu fitness, že jo, tak jsem jel prostě rýži, maso, brambory, vajíčka, klasiku. Ale myslím si, že spoustu lidí, když třeba zjistí tu intoleranci, tak nechtějí přecházet hned na klasickou fitnessáckou stravu, ale chtějí si udržet furt nějaký sušenky, tady nějaký těstoviny a tak. A právě, jestli říkáš, jakoby, že i ta kukuřice, a ono všechny tady ty vlastně jsou nahrazovaný kukuřičnýma moukama, tak to asi může dělat problém, no. Já třeba strašně mám rád jako alternativu různý, třeba kokosový mouky, rýžový mouky, jáhlový kaše, pohankový, tyhle ty jsou třeba za mě jako super. Taky nemusí to všem dělat jako dobře, někomu to nemusí třeba jenom chutnat, ale za mě jsou to taky jako zajímavé alternativy. Souhlasím, osobně taky občas používám ty rýžový nebo jáhlový kaše. Dokonce mám na YouTube jedno video, kde vlastně ukazuju jeden takový zdravý domácí gainer, který se vlastně skládá z té rýžový kaše, z kvalitního proteinu, který nemá Ečka, žádný balasty, a do toho třeba nějaké bio kakao, bio vanilku a tak dále. Prostě a máš z toho 1000 kalorií prostě v šejku. Rozhodně lepší volba, než gainer, co si kupuješ někde. No, to rozhodně. No a častokrát jsem viděl i jakoby rady na domácí gainery, ale ani zdaleka se to nepřibližovalo tomu složení, který si teď říkal. To bylo možná ještě horší, jako než některý ty kupovaný gainery, kdy tam prostě tady dám žičku nutely, žičku burákovýho másla, tohleto a jako jo, super, no tak to bude mít hromadu kalorií, ale to jako, jak se to liší od přežírání prostě. Ono to splní účel, jo. No. Ale jakoby za jakou cenu už, no. Jako ono možná tady jako zní blbě ode mě, abych mluvil o nějaké zdraví, když jako víte, že jsem používal nějaký anabolické věci, jo. Ale právě v tom je to kouzlo, že když už děláš něco jakože špatného, je potřeba to kompenzovat někde jinde, jo. Takže třeba já od té doby, co dělám tyhle jako špatné věci, o to víc řeším vitamíny, o to víc řeším minerály, o to víc řeším stravu, i když ano, jak jsem říkal, občas si dám třeba tyhle bramburky, no, sorry. Ale jakože většinou času se snažím mít všechno ostatní jako na 100% vyřešený. A díky tomu taky, když jdu na krev vždycky, tak prostě jsem úplně jako v cajku, jo. Nechci hejtovat naturály, to vůbec ne, aby se to tak nepochopili, ale spousta mých klientů je naturálních a od nich vždycky chci taky krevní výsledky. A bohužel spousta z vás čistých kluků a holek máte koliká horší zdraví, než sypači, co mi posílají, ty vole. Přesně. A ono je to i jako zase v té jako veřejné, té laické veřejnosti, tak je to takový, že aha, ty jsi sypač, tak to znamená, že ty jsi ten špatný, ten, co nehledí na svoje zdraví a ten, co prostě na to úplně sere a kazí si jako svoje vlastní tělo. Dobrovolně se ničíš. Ale pak ten stejný, tenhle ten jako člověk, co to říká, tak každý pátek jde někam pít prostě do hospody nebo do klubu, kouří a prostě láduje se fast foodama prostě každý den, dá si prostě k snídani donut nebo nějaký croissant, pak se prostě naláduje nějakým mekáčem k obědu. Jo, a ten jiný člověk prostě tě rovnou odsoudí za to, že bereš prostě zakázaný jakoby anabolický steroidy, jo. To prostě takhle vůbec není. Jak tady vidíte, tak právě Puny je třeba příklad člověka, který o to víc, když právě tady bere takovýhle látky, tak o to víc si to pak hlídá, což si myslím, že je správný přístup, že by to takhle mělo být. Jo, rozhodně. Hele, uvedu to prostě na příkladu. Bude borec, který bude užívat jako nějaký minimální dávky, bude se hýdat krev, bude dělat každý den kardio, bude mít nějaký přijatelný procento tuku, což u chlapa může být třeba kolem 15%, 12%, jo? To je prostě zdravý procento tuku. Vitamíny, minerály, všechno pořešené, čistá strava a tak dále. Tak tenhle člověk vždycky bude zdravější.
než jakýkoliv naturál, co prostě nebude dělat kardio, bude mít víc tuku, nebude mít žádný přísun vitaminů, minerálů, bude mít chaotickou stravu, fast foody, alkohol, cigarety. Prostě tak to je, jo. Mm-hmm. Takže nejde jako bagatelizovat, že prostě sypač od nás jako nezdravý monstrum, co brzo umře. Často prostě ti naturálové stůle říkají, přesně jak tvrdíš ty, jsou takový ty gaučáci s párkem u huby, jo, takže taková je asi realita, no. Přesně. Ale jak říkám, jsou tady ty sypači, tam ty dementi, jak jsem zmínil, kteří ano, si jako razantně ubírají na život, upáč, to je kombinace toho špatného naturála s tím sypáním dohromady, jo. Přesně. To máš ten špatný životní styl a ještě anabolika, ano, to je cesta do pekel, to je jako, to skončí špatně, no. Přesně, jo. Ale to jsou většinou prostě takový ti hloupí lidé, kterým to prostě nevysvětlíš. Prostě oni mají svoji hlavu, svůj rozum a to jako ani nemá cenu se pokoušet jakoby těm lidem nějakým způsobem jakoby vysvětlovat. No. Ale myslím si, že pro takový ty chytřejší lidi, ať už právě o lidech, jako co jsou na látkách nebo naturální, by třeba ten podcast jako mohl nějakým způsobem pomoct, jakoby, jako uvědomit si třeba nějaké věci a ujistit se třeba v nějakých věcech. To, že seš naturál, neznamená, že jsi zdravej. Určitě. Mm-hmm. To se mi právě ukázalo u spousty lidí a jejich krevních výsledků, že opravdu to tak není. Jo? Jo. A bohužel strašně lidí s tímhle vědomím žije. Jsem čistý, cvičím čistě, žeru proteina, kreatin pouze, víš co, jsem prostě zdravej. Kolikrát to prostě není pravda. Bohužel, bylo by to fajn, kdyby jo, ale proto doporučuji prostě ty krevní testy řešit i u naturálu. Mm-hmm. Zrovna je to týden zpátky, co jsme u jednoho týpka prostě zjistili, že jeho játra prostě vypovídají funkci. A to nikdy nesesypal, jo. Takže i k doktorovi a už to řeší, takže prostě. Tak. To je určitě důležitý, no, protože já třeba sám vím, že si tohle to musím hlídat o to víc, i přesto, že vlastně neberu žádné látky a ani brát jako nikdy nebudu, protože už právě třeba od svých rodičů mám určitý predispozice právě pro třeba horší funkci štítní žlázy nebo vysoký tlak, jo. Už vlastně vím, že tam tohle to vlastně u mých rodičů nebo prarodičů bylo, tak vlastně o to víc si to musím hlídat i přesto, že jsem naturál a vždycky naturál budu, jo. A vlastně je to jedna z věcí, u kterých vlastně vím, že právě kvůli tomu bych i kdybych chtěl, bych do toho neměl jít, jo? Protože tam je určitá ta predispozice. Vidíš, a to je právě chytrý a zodpovědný přemýšlení. Za prvý máš nějaký ponětí o těch predispozicích, takže už víš, že prostě pustit se do anabolik by bylo jako o to větší risk. Jo? A spousta lidí třeba i ví, že mají v rodině nějaký infarkty nebo nějaký problémy, mozkový příhody a tak dále, prostě vysoký tlak. Třeba i vědějí, že jsou o tom špatně, jako obecně fyzicky, a stejně jdou, pošlou to tam, trembón do první kůry, a ať se děje vůle boží, jo, jako. A pak to padne špatně, no. No. A zase jsme jakoby zpátky u toho ega, jak jsme se bavili na začátku, ono to jako v určitý chvíli převládne a já taky pamatuju si, když jsem se připravoval na své první závody do men's physique, prostě do dorost to byl ještě, ani ne junior, byl to dorost a úplně v tu chvíli, jak jsem mladej, naivní, to ego tam prostě převládá, tak jsem měl takový myšlenkový pochody, jakože je, jasně, udělám pro to cokoliv, prostě chci vyhrát, budu nejlepší na světě. Jo, to ego tam jako asi může v tu chvíli prostě fakt převládnout. A teď zpětně, když nad tím přemýšlím, tak jsem fakt strašně rád, že jsem měl právě trenéra, který mě v tom jako nějak nepodpořil v tomhle směru, naopak mě prostě jako vysvětlil, že absolutně nepřipadá v úvahu žádný prostě zakázaný látky a jsem rád, že jsem právě v tom období nebyl třeba s trenérem, který by mě ještě do takových látek třeba jako navez, jo, to si myslím, že to by byla jako dráha do pekel a vím o tom, nebo z doslechu vím, že takový trenéři i jsou, co prostě ty závodníky jako zmanipulujou nebo jako tak jako jim mazají med kolem huby, jak se říká, a dají jim to už třeba na ty první závody, že jo? No, jsou takový trenéři právě protože, víš co, klient toho trenéra je taková jeho vizitka trošku. Ty trenéři by se jako rádi zajistili jako nějaké lepší umístění svých klientů, víš co? Jo. Tak klidně pak se jako nebrání takovýmhle jednání, jo? Takže ty jsi měl jako štěstí na toho trenéra. To jako jo, no. Hlavně v tom men's physique, hlavně v Česku, to si třeba ani nemyslím, že je úplně potřeba. Určitě ne. U toho dorostu a tak dále, jo.
Ale i tak věřím, že to třeba byl asi paní kluci vedle tebe. Byl, no. A úplně já se tomu nechtěl věřit, že jo, v té době jsem úplně naivně si říkal to a pak jsem byl na trenérském kurzu, ukazoval jsem fotku spolužákovi a on říká, no tenhle, no tak ten cipe, že jo, a já říkám, cože, jakože úplně říkám, jak to, a on, no ten, to je jasný, jakože, a teď jsem nedávno ho někde objevil, nějakou jeho fotku a je úplně neskutečně obří a úplně jak si říkám, aha, tak už vím, jako by, kde s tím začínal, jo. Ale když zase přejdeme teď trošičku k doplňkům stravy legálním, tak vlastně jsme nakousli tu stravu, že jo, to vlastně co je jako zdravější, co méně zdravější a k tomu samozřejmě zapadají i doplňky stravy. A právě já vždycky každému jako říkám, že ten doplněk je dobrý v tom, že on má doplňovat to, co mi v té stravě chybí, jo, že většinou ty lidi jakoby chtějí ten, jako ten suplement koupit, že prostě tak a já si teď můžu dát jakoby tohle a najednou mi to bude jako krásně jako fungovat. Ale ono by to mělo být tak, že mám nějakou tu stravu, mám to nějak pořešený, vím, že něco mi tam chybí, něco tam jakoby nedostávám do toho těla, tak si tady pořídím doplněk, který mi to pomůže vlastně doplnit. Jo, a právě to jsem se tě třeba chtěl zeptat, co ty takhle jakoby využíváš za doplňky, protože mně se třeba líbilo, to ještě jakoby řeknu takovou krátkou historku, že vlastně já, když jsem poprvé zkoušel kratom a mám vlastně kamaráda Zdeňka, který vlastně přímo lítá na Bali, on tam prostě jakoby tam přímo, kde oni to dělají, tak to jako zná tam ty lidi a přes něj jsem to jakoby měl, ale přeci jenom než vůbec jsem to jakoby od něj dostal, tak jsem si chtěl o tom něco zjistit třeba o kratomu a právě u tebe jsem našel jakoby jedno z prvních videí, si vlastně ty dělal tady jako na té české scéně mi přišlo a strašně se mi to jakoby líbilo, že jsi byl jakoby úplně k tomu otevřený, bylo stejně tak jako ve všech jiných tématech, si prostě řekl, co si o tom myslíš, jak to jakoby na tebe působí, funguje. A to mi přišlo strašně super. A teď zrovna nedávno, třeba předevčírem to bylo, nebo když jsem byl v posilovně a bavil jsem se tam právě s jedním jakoby kamarádem o kratomu a tam nějaký pán, prostě už byl jako starší pán, prostě v šatně, on říká, kratom, jo? No to jsem slyšel. Ten Puniman, tak on o tom dělal nějaký video, neznáte ho? A já říkám, no jasně, jasně. To bylo úplně z ničeho nic. Tak to bylo super. Ale kratom, jak jsem říkal, na mě to prostě nefunguje. Jo. Takže bych proti tomu něco měl, ale pozitivní zkušenosti s tím prostě nemám. A hele, ve více a více zemích už to je zakázaný, že jo, mám pocit. Už na Slovensku jo. Taky? No. Na Slovensku taky, ale myslím si, že u nás, nemám to teď úplně potvrzený, ale myslím si, že u nás už se odsouhlasilo, že to nebude spadat do zakázaných jakoby nelegálních látek, že to bude furt vlastně legální jako ve formě toho, ne jako výživový doplněk, ale že to zůstane prostě jako ten sběratelský produkt nebo něco, že nebude jako nelegální to mít u sebe, jako to. Jasně, myslím, chápu to, no, tam byla jako ta slovní hříčka, aby to prošlo. No, myslím si, že se to jako podsouhlasilo. Ono totiž bylo nějak, že buď se to jako zlegalizuje, nebo ne, a myslím, že to nakonec prošlo, že to jako bude furt jako moc být legální. No. Já třeba mám jako opačnou zkušenost s kratomem. Na mě to funguje jako extrémně. A nevím, jestli je to tím, že prostě jsem jako asi citlivější, nebo že já obecně se snažím vyhýbat jakoby stimulantům, jako třeba nakopávače kofeinový a takhle vůbec jakoby nepoužívám a jednou za čas si vždycky dám třeba kávu a právě tohle, když si dám, tak stačí mi fakt jako malá žička do džusu, do čaje. A já jsem na tom úplně nastřelený, jako neskutečně, já si takhle představuju, že nějak se člověk cítí asi na kokainu, nebo nevím, jo. Fakt to na mě jako no, působí. Můžeš si řeknu klidně. To bude možná jeden z důvodů, proč kratom třeba na něm se funguje, protože já už jsem dělal nedávno video o drogách, kde jsem mluvil nějaký zkušenosti svoje a vlastně prostě jako ty receptory v té hlavě už asi mám malinko jako v jiném stavu, takže prostě asi kvůli tomu ten kratom třeba nefunguje, jak by měl. Ale to se nedá třeba s kokainem porovnat, jo. Tam je takovej, já ho cítil kdysi, když jsem točil to první video. 10 gramů bílýho kratomu, ano, jsem cítil a byl jsem na dvě hočky takovej, chtěl jsem víc pracovat. Jo. Byl jsem větší motivaci, byl jsem víc společenský, víc extrovertní takovej, jo, a líp se poslouchala hudba. Tak přesně to, co jsi teď popsal, tak přesně tyhle ty stejné účinky zažívám jo, taky. Jo. Něco podobného, dost mi to přišlo jako tráva podobný. Myslím, trávu, nevím, ale prostě bylo dost podobný. No. Každopádně, hele, k těm doplňkům, jak se říkala, co teda používám,
Používám toho ranec, ale nic, co si asi myslíte. Že BCAčka takový věci vůbec, ale jak si říkal, doplňky mají doplnit to, co ti chybí. A jak říkám, já třeba, hele, osobně zeleninu moc nejím, ne, že by mi nechutnala, ani proti nic nemám, ale vyloženě mi dělá špatně natrávení prostě. Různý druhy, vařit, pára, všecko možný, prostě mi zelenina nefunguje, takže nepůjdu proti tomu, jo, je to tak, no. Takže kvalitní multivitamíny používám, omega trojky, hlavně vitamin D3 s K2, to jsou prostě základy pro mě, jo. Mám tady hořčíky, zinek, selen, bor, všechny ty minerály pořešený. Potom, teď koukám, co tady mám. Jo, používám kreatin, HCL. Aha. Jo. A proč HCL? Nic proti monohydrátu, funguje samozřejmě skvěle, ale HCL jsem koukal, že prostě je velký balení od Prominu za málo korun na tabletách. Prostě je to jako jednodušší a nepoznal jsem rozdíl, takže pro mě to jako vyhovující. Co tady máme ještě? Co se týče nějakých nootropik, říkám to správně, používám každý den piracetam a alfa GPC, což je vlastně cholin v té nejlepší formě, která prostě projde skrz mozkovou bariéru a fakt jako aktivně funguje v mozku. Takže nějaký prostě focus a nějaký kognitivní funkce. Cítím to, tohle třeba cítím, ale je to bomba. A dokonce je potvrzený i, že nějaká jako dávka toho alfa GPC třeba před tréninkem, reálně jako může zvýšit třeba sílu. Jo? Alfa GPC a to druhý bylo? Piracetam. Piracetam koupíš v lékárně, legálně. Alfa GPC taky, jsou legální věci. Dobře. Jo. Potom ještě použiju, jo, ještě s tím dohromady beru taurin. Jo. Taurin taky považuji spíš jakože na brain boost. A co se týče tréninku, tak používám pumpy, ale bez kofeinu, bez stimulantů. Nepoužívám kofein. Hezky. 2 roky asi. No a ta je pumpa vlastně od Czech Virusu. A do toho ještě přimíchávám citrulin navíc, takže vlastně před tréninkem mám 15 gramů citrulínu. A ty další věci k tomu, no. Hezky. No a protein mám... Já ho ukážu, hele. Ukáž. Ne, počkej, možná už... No, já jsem dneska dobrá, jsem vyhodil tu krabičku. Ale tak nic nevadí. Každopádně je to paleo protein, kefírovej. Hezky. A vlastně půl kila stojí litr. Prodává ho Adam Ro na jeho e-shopu. Hezky, tak to jsem rád, že to zmiňuješ, protože to je můj velký vzor. A vlastně ten protein, to je jenom ta bílkovina, kefírová bílkovina a nic navíc. Vlaječek, žádný plnidla, sladidla, nic. Žádný, nemá to ani chuť tím pádem, ale to mi nevadí, jo. A prostě na těch 100 gramů proteinu má asi 95 gramů bílkovin, takže prostě to je bomba. Takže jako je to kvalita a zaplatíš si, no. No, to určitě. Adam Ro tam má jako extrémně drahý věci, ale zároveň extrémně kvalitní věci. Jo. Tam jako narazíš pouze na kvalitu, protože on právě razí to, co ty, jo, tu celistvou stravu a tak dále. Já jsem si právě říkal, že ho budeš určitě znát. Takže tak, no. Taky ho uznávám. Líbí se mi ty názory. Občas jsem si i poslechl ten dlouhý videa, 2 hodiny, co měl. Takže jako jo, to je bomba, no. Jo. Narazil jsi na něj přes YouTube nebo přes... Krásu, já už ne. Já ho zde, že znám takhle z toho internetu už spoustu let, ale musel to být asi YouTube určitě, no. Já taky. Já jsem to neviděl nikdy, ne. Já jsem na něj narazil taky už prostě před hodně dávnou dobou, ještě v době, kdy jsem byl takový ten zarytej fitnessák, co prostě chtěl jenom svaly, a úplně jsem si říkal, tak to mě nějak moc nebaví tohleto. A časem jsem si jako sám jako došel k té stejné filozofii prostě toho přírodnějšího prostě přístupu. A pak po nějaký jako době jsem se jako objevil ty videa znova a říkám si, tyhle, to je úplně, to s tím naprosto souhlasím, to je super. Koukl jsem se i na ten e-shop a extrémně jsem se stal úplně to strašně závislej na těch čokoládách, který on tam má. To jsou prostě kvalitní, jakoby vysokoprocentní čokolády. Dokonce jsem se naučil jako dávat si i ty 100% čokolády. To je taky za mě jako, ani to se nedá nazvat jako doplněk stravy, to je prostě jako součást té stravy, prostě čokoláda. A já si to vždycky strašně rád dávám jako takovej desert, jo. Vlastně vždycky si dám to slaný jídlo a pak jako desert mám vždycky
buď něco sladkého ještě si dát, a opravdu dám si tu 80, 90, 100% čokoládu, vycucám si ji a ona, kromě toho, že to je jako vysoce koncentrované množství jako hodně kalorií v malém množství, v malé tabulce, tak taky obsahuje prostě spoustu výživných látek, prostě minerály a tak podobně, takže za mě to jako, že taky skvělá věc, čokoláda. Tak čokoláda je, to je velice silný antioxidant, že jo? Mám pocit. On tam ještě hodně propaguje med, tuším. Mm-hmm, včelí produkty obecně. A to jim přijde jako hodně brutální. Máme tím složením, že to je fakt jako strašně nabitý různýma prospěšnýma věcma, jo? A ještě kolostrum, taky jsem koukal. Jo, kolostrum, přesně. Že jako, ale víš co, ty jo? To jsou pěkně drahý věci všechno. To jsou pálky, to opravdu, jako to, když si vždycky kupuju, tak si říkám, hele, jako jakýkoliv doplňky, jo. Když si to člověk kupuje, připlatí si za kvalitu, tak si musí říct, hele, investuješ jako fakt sám do sebe. Jako nevyhazuješ ty peníze prostě, já nevím, za nový monitor nebo nový auto, dáváš ty peníze přímo rovnou do sebe a do svýho zdraví a to si myslím, že jako se určitě vyplatí. Přesně tak. Když jako ale si kupuješ blbosti, jako právě ty BCAčka, Gainery a tak dále, tak to už asi nejsou úplně jako dobře investovaní peníze, ale no hele, taky záleží, jaký má ten člověk rozpočet. No. Pokud jsi student, tak asi nechoď úplně na stránku Adam Roa, protože to jako, to by dopadlo špatně. No, to, to jo, no. Ale jako dá se, jako myslím si, že pokud člověk má menší budget, tak by hlavně měl začít jakoby se soustředit na to jídlo, aby bylo prostě lepší, kvalitnější. A až pak jakoby si může až když si může dovolit prostě nějaký doplňky, tak třeba koukat po nějakých kvalitnějších, no. Jo, rozhodně. Určitě. No, tak super. A vlastně dostáváme se k poslední takové fázi a to je nějaká jakoby motivace. Co tebe jakoby udržuje motivovanýho, protože vím, že jsi měl jakoby nějaký videa o depresích a tak podobně. Tyhle ty témata vlastně taky rád rozvádíš a častokrát právě jakoby jeden z těch aspektů je, že mi vždycky někdo píše, jakoby, kde mám najít motivaci, nebo jak si mám jako udržet disciplínu, nebo takhle. A to je něco, co mě osobně se třeba strašně líbí jako na tom fitness, že je to vlastně vždycky jako na tobě, jo, jako jeden rok třeba rád cvičím jako na sílu, chci si zvýšit prostě nějakou sílu, maximálku, tak si cvičím silově. Pak druhý rok jsem si s tím tak nějak jako spokojený a najednou mě začnou bavit bojový sporty, tak se snažím cvičit na dynamiku a chodím si někdy i zaboxovat a pak třeba dostanu chuť za závodit si men's physique, tak začnu pumpovat, abych měl prostě pumpička, byl bych jako hezky jako nafoukej a velký. To mě třeba jako osobně vždycky drží jakoby furt na té vlně, že vždycky na každý období já si najdu nějaký nový cíl, nějakou novou motivaci. A vlastně chtěl bych se ptat, jaká je konkrétně třeba teď pro tebe nějaká motivace, čeho se snažíš teď třeba dosáhnout, ať už v závodech, nebo i ty sám osobně, a co bys třeba doporučil takhle lidem, jakoby, co se týče té motivace? Jasně. Závody mám nějaký v plánu tenhle rok, první vlastně už 15. května, což bude mistrovství republiky v trojboji mrtvým toho benchpressu. Ale jakoby takhle, závodní ambice obecně nemám, tam jdu jakože pro zábavu. Jo? Mm-hmm. Už nemám cíle žádný, jakože chci překonávat nějaký rekordy nebo tak, to vůbec. Ale jenom, že mi chybí ta závodní atmosféra, ten kolektiv lidí a tak dále, to jo. Co mě jako udržuje u cvičení a dál držet bude, je to prostě, za prvé je to můj životní styl, jo. Je to věc, bez který vím, že bych žít nedokázal. Prostě nevím, co bych dělal. Absolutně nevím. Myslím si, že je potřeba, abys to miloval, byl tím posedlej doslova. A pak de facto nepotřebuješ jako hrát motivaci. Když to miluješ a jsi úplně závislý na tom, tak prostě těšíš se na každý trénink a chceš to dělat prostě, jo. Lidi, co potřebují motivaci někde čerpat z nějakého videa nebo bůh ví odkaď, myslím, že je někde chyba. Někde tam je chyba prostě. Jo. Já jsem nikdy nepotřeboval se podívat třeba na video Larryho Wilse, jak tahá mrtvolu, aby jsem už taky šel tahat. Jo. A znám spoustu lidí, co to takhle má. A taky je to pak vidět na těch výsledcích. Jo. Ty lidi, co mají reální výsledky, jsou v tomhle oboru nebo sportu nějakým způsobem úspěšní nebo vyhrávají závody a to jsou lidi, co nepotřebují motivaci. Ty už jí mají v sobě. To prostě to je automaticky jakože dejchaj, jo. Takže to je fakt taky asi i o prioritách, no.
Pokud si postavíš prostě cvičení nebo nějaký trojboj, jakýkoliv sport na prostě první příčku tvojí priority, tak už nepotřebuješ motivaci, už seš v tom zaběhli a jedeš prostě. Jo. Ty to máš pěkný tak, že vlastně tebe baví zkoušet spoustu různých věcí a to třeba motivuje tebe. Jeden čas děláš tohle, druhý tohle a to je taky bomba. Protože já třeba strašně mám rád ty komplexní sportovce, jo? Což ty budeš jeden z nich, že nejsi zaměřený pouze na jednu věc, ale děláš spoustu věcí prostě najednou, baví tě to. To je bomba podle mě, to jako to cením třeba. Přesně, přesně, že vlastně já jako prostě baví mě jakoby ta komplexnost, jo? Že vlastně a to, že se vlastně neustále v něčem jakoby můžu zdokonalovat, že jsem třeba objevil v jednom období, jsem si vyzkoušel prostě horolezeckou stěnu. Vlastně vůbec jsem netušil, jako jak to může být těžký, jo. Vlastně jsem si říkal, jo, tak jak cvičím, tady tohle, tohle. No, jsem si zkusil vylézt prostě 19 metrů do výšky na té stěně a říkám si, to je jako neuvěřitelný. Já jsem měl úplně vyšťavený prostě jako předloktí, přepumpovaný prostě. A musel jsem se učit používat to tělo úplně jiným způsobem, než jsem byl zvyklý vlastně klasicky tréninku v posilovně. A pak to stejný, přišel covid, zavřela se ta posilovna a já si říkám, tyjo, tak jako co budu dělat? Tak jsem začal trénovat na workoutu, nebo jsem začal pak běhat, jo. A vlastně to tělo zase jsem viděl zlepšovat se v jiných vlastně těch pohledech, úhlech pohledu, nebo prostě v jiných směrech, takhle. A to mi přišlo jako strašně, strašně skvělý. Ale popravdě, vždycky jsem tak nějak jakoby podvědomně trošičku vzhlížel, nebo tak jako v dobrým slova smyslu i záviděl lidem právě třeba jako si ty, který jsou extrémně jako dobrý, jakoby jsou specialisti, víš, jako seš specialista na tu váhu, na ten trojboj a třeba konkrétně jak si vyzdvihoval i ten mrtvej tah a vlastně se žijeme extrémně dobré, jo, a to se mě třeba jakoby potají, bych to tak vlastně jakoby řekl, strašně třeba líbí, jo, že se ti v tom takhle jako daří, že ti to takhle jde ta jedna konkrétní věc, no. Hele, je to super umět jednu věc dobře, jeden cvik ze všech sportů, že umíš dobře, a zároveň to je takový smutný docela, jo, protože, nebo smutný, je to jako, mě to jako nesere, jo, a ví, co dělám, v tom problém není, jo. A já zase třeba jsem ten, co by záviděl, jako lidem, jako seš ty, co jsou právě ty komplexní, že můžeš jít cvičit, pak jít běhat, skákat, líst na té zdi, dělat bojový sport, pak skočit na prk, na men's fyzik a tak dále, víš, že to máš prostě fakt komplexní. A to je zajímavý z toho pohledu, že prostě můžeš sbírat zkušenosti a informace z mnoha různých sportů. Jo, a pak si zašel vzít to nejlepší a aplikovat to pak do něčeho dalšího prostě, jo. Ale já reálně v uvozovkách jenom zvedám váhy, jo. To je všechno, jo. Ale v čem se jako hodlám zlepšit, a to jako dodržím, jo. Je mobilita a flexibilita. Aha. Máš třeba ty, protože já jsem logicky za tuhle jako prase. A jakýkoliv pokusy o nějakou mobilitu a stretching, to dopadá prostě katastrofálně. Hele, já se o to samozřejmě taky snažím. Mám samozřejmě období, kdy tomu věnuju víc času, kdy mám jako víc jako volna a musím si dovolit dělat různý cviky z jógy a stretchingy ráno, odpoledne i večer. Pak mám samozřejmě období, kdy tolik času není a kdy tomu tolik toho času nevěnuju a jsem taky zatuhlejší. Ale já jsem takový jako trošičku zastánce toho, že tohle je hodně věc jako geneticky, jo? Nějaká jako genetická predispozice tam určitě hraje roli, protože jsou lidi, kteří absolutně netrénujou vůbec žádný stretching. A můžou mít i svalovou hmotu, prostě nemusí být nutně jako hubeňoučký. A mají extrémně dobrou mobilitu, extrémně prostě udělají pro vás, roště, se chytějí rukama za zádama a prostě jim to nedělá problém. Nemusí to ani trénovat. A pak jsou lidi prostě, co můžou být extrémně jako flexibilní, ohebný, nemusí ani cvičit, můžou být hubený, ale prostě ani zdaleka nebudou mít takový rozsah pohybu, jako někdo, kdo to má prostě jako geneticky jako daný. To s tím souhlasím. Já to mám geneticky daný, protože já jsem jako vyloženě zkrácený od jak těživa. Pamatuju si ještě na základce, když jsme zkoušeli nějaký gymnastický jako prvky, tak i když jsem měl 40 kilo, tak jsem byl prknul. Já jsem si třeba nikdy nedošáhl prostě dlaněma na podlahu ve stoji. Nikdy. Dokážu to, když třeba si vezmu 40 kilovou jednu ručku, jakože, aby mě táhla dolů prostě. Jo, jo, jo. Jo. Takže... Ale sám od sebe to prostě neprotáhneš. A to jako často chodím k fyzioterapeutům na návštěvu. Jako zkoušej všelijak lámat, ale čemu se spíš jenom jako u toho unavějí.
Tak to se jim nedivím, no. To jim nezávidím. No, ale jako to, toho stretchingu, tak jako určitě jako to je dobrá věc jako na zařazení. A, ale co jsem právě třeba slyšel, co se týče těch bojových sportů, tak to je něco, co není úplně jako podporovaný. Já jsem dokonce i slyšel, že jako trojbojař by měl jako se vyhejbat stretchingu, aby právě jako si zachoval tu zatuhlost a zachoval si právě jakoby tu sílu v nějakým určitým rozsahu pohybu a zbytečně to tělo jakoby neroztahoval. Tam je zase hranice, jo. Když budeš až moc zatuhlej a nemobilní, tak se třeba u mrtvoly benče i u toho dřepu nedostaneš do té skvělé výchozí pozice. U mrtvoly jsi třeba blbě přeskloněný nebo tak, a pak už nezapojíš tak dobře třeba kyčle, zadek a tak a taháš tvojí zádama a tak dále prostě, jo. Takže je tam ta hranice, ano. Nechceš být úplně hypermobilní, guma. To prostě jako ti ubere na síle, že jo. A zároveň se chceš dostat do té pozice, kde můžeš prostě zapojit v jeden moment co nejvíc svalů. Najednou prostě, jo, takže. Tak super, super. My už se blížíme tak nějak ke konci našemu podcastu a já už bych tě jenom poprosil, jestli by si vlastně řekl na závěr nějakou radu pro diváky, ať už se to týká jakýhokoliv tématu, anebo se to může týkat tak nějak všech. Prostě jakýkoliv nějaký tvoje motto, co by mohlo lidi třeba motivovat nebo nějakou radu. Nejdřív bych řekl to, a to chci apelovat právě na mladý kluky, což je 16 třeba až 22 let, něco takového. Nepotřebujete absolutně v tuhle dobu šahat po anabolikách. Jo? Je to strašně rozšířený v téhle věkové skupině teďkon. Je to šílený. Spousta z vás prostě ještě neprošla tím přirozeným vývojem ani. Že se ani neuzavřel růst prostě, jo. A už tam prostě cpete tyhle látky, které můžete všechno jako hodně dojebat. A tyhle následky můžou být dlouhotrvající. Nic vám neuteče. Absolutně ne, jo. Takže prostě makejte, žerte, spěte. Nepotřebuješ sypat v 18 letech, prostě ne, jo. Jedna věc, druhá věc, mějte se rádi a buďte na sebe hodný, protože svět je plný sraček, který se na nás hrnou ze všech stran, takže nač si to ještě víc komplikovat, jo? Nejsem žádný sluníčkář, ale prostě souhlasíš se mnou, je tady spousta temna, takže buďme na sebe hodní. Yes, naprosto s tebou souhlasím a je to jako extrémně vidět v dnešní době, protože už se člověk, já třeba právě kvůli tomu vůbec nekoukám na televizi, nečtu žádný zprávy a tak podobně, protože tam je jenom samá nenávist, jenom samý jako špatný věci, protože jinak by to ty lidi nesledovali, takže o to víc bychom se my tady, jakože aspoň když máme nějaký menší influence, měli snažit šířit právě tu pozitivitu a ty dobrý věci, dobrý zprávy a navzájem se podporovat. Přesně tak. To si myslím, že je skvělý zakončení tohoto podcastu. Já bych ti ještě jednou moc chtěl poděkovat. Vy, co jste to dokoukali až sem, tak určitě hoďte odběr i follow a cokoliv budete moct, tak do popisku naházím veškerý odkazy právě na sociální sítě tady Punimena a určitě mu to tam běžte nahodit. A já vám moc děkuju, pokud jste to doposlouchali až sem. Tobě děkuju ještě jednou, že jsi přijal pozvání a mějte se krásně. Hele, ahoj lidi, čau, čau. Ahoj, ahoj.